Zdravím z rozbordelovaného lesa. Někdo si tu dělal výřez a tady je teď takový potůček, ten je celý zanešený větvema a tak dále. Chtěl jsem mluvit o věcech, které teďka v přírodě jsou, a sice jedna věc já proběhla, a to byl vítr velký, a jedna věc bude, a to sice bouřky. A já už jsem to říkal ve videu kdysi o tom survivalu, byl jsem tázán, na co si dávat bacha, nebo kde třeba tábořit, nebo tak, když je bouřka, když je vítr. Já začnu tím větrem, protože tady někde popadané stromy jsou už. Když se prostě pohybuju v té přírodě, tak je třeba si dávat pozor na to, v jakým jsem prostředí, jaký to je les. Protože třeba všimněte si, že když jsou nějaký vyvrácený stromy, tak jsou to většinou smrky. Málo kdy jsou to listnatý stromy, a když zase jsou větve, které padají, což je taky nebezpečí, nejenom vyvrácený strom nebo zlomený ten smrk, ale i větve, tak to většinou jsou, nebo téměř vždycky jsou z listnatých stromů. Málo kdy spadne ze smrku nějaká větev mohutná a strom zůstane stát, protože ty listnatý stromy mají někdy ty rozsochy takový, že ta jedna větev vydá za strom. Když se to potom ulomí, tak jako to jde tragédie. Většinou se to stává z těch listnáčů, třeba v parcích nebo tak, když je vítr. Jsou suchý, jsou třeba už neživý, když to ten strom, ten strom je ještě živej, ale v tom lese, když potom je třeba se pohybovat, tak když člověk jde, tak si na to dává pozor, že jo? Když teda si ten pozor dává, když nejde jako ovce třeba, že nepřemýšlí. A když se zatáboří a přijde nějaká vichřice, tak je dobře právě počítat s těma suchýma stromama, listnatýma, že by mohla spadnout větev. Je třeba počítat s tím, že kdyby přišel vítr, že jako může vyvrátit nějaký ten strom, ten smrk, nebo nějaký prostě jehličnat, hlavně ty smrky, teda to je díky kořenovému systému, a to nebudu zase rozpitvávat. A proto je dobrý sledovat vývoj počasí, sledovat předpověď počasí, když je to možný. Když to není možný, tak zatábořit někde, kde jsou stromky menší, kde prostě to nebezpečí není, protože nějaký pětimetrový smrk nebo borovice nebo cokoliv jiného to nevyvrátí. Proto je dobrý ne třeba na krajích lesa, tam, když přijde ten nápor toho větru, tam vždycky to schytá ten okraj lesa většinou, nebo okraj nějaký paseky. Takže do nějakého uzavřenějšího mladého porostu, kde je místo, já nevím, podle toho, jak spíte, jestli já nevím, na zemi většinou, no já to mám s tou hamakou trochu těžší, protože já musím hledat stromy, které neunesou, což je tak 10 cm v průměru, ale i to se dá v pohodě. A to je asi tak všechno, na co si dávat bacha. Dávat si bacha na přívaly deště, to znamená netábořit někde v dělíku, protože někdy jsou takový hrozně romantický jakoby místa, že jako dělíček, potůček a to. Přijde šrumec a teče to, zaplaví to. Byl jsem na Ukrajině před lety, taky jsme prostě tábořili pod takovým kopcem prudkým na takový romantický loučce, jakoby plošině, a v noci přišla bouřka obrovská, putuž mračina, všechno to teklo ze zhora jako na nás. Měli jsme tam vodu po kotníky, jo, stany byly ve vodě, jako když jsem šel vylez v noci ven se vyčurat, tak jsem čural do vody, dá se říct, jo. Ale tak prostě někdy nezbyde nic jiného, když se třeba chvátá pod mě nebo tak, ale je třeba si to vybírat tady s tím hlediskem, i co se týče vody, nejenom toho větru, protože tu ty živly většinou bývají spojený spolu, že když hodně prší, že třeba je to po nějaký bouři, po nějaký vichřici nebo přední. Prostě bývá to spojený, i když třeba teďka, co pršelo, teda co byl ten vítr hodně, ty minulý dny, tak toho zase tak moc nenapršelo. Nenapadá mi nic jiného, co varovat se nějak, čeho se vyvarovat. Prostě dávat si bacha na ty, znovu říkám, na ty porosty, kde se pohybuju, a jak říkám, nevybírat si nějaký místa za každou cenu romantický, když vím, že by mohlo něco přijít. Jsou
stálý počasí někdy, že jako je to jasné, ale potom, když třeba člověk chodí v jízdní a třeba tu předpověď nemá jako jasnou, tak je dobrý si to pozorovat, to počasí, aby se nedostal do té situace, že to trošku večer fouká, on někde zalehne mezi stromama velkýma, ale za 2 hodiny musí utíkat, protože to všude okolo něj padá. Jo. S tím je souvislá ta bouřka, protože bouřka přichází tady v našich podmínkách nebo v našich výškách, celkem se dá vypozorovat. Dá se vypozorovat nejenom z té předpovědi počasí, ale podle vývoje těch mraků. Jsou to takový ty, cumulus se jim říká, a cumulonimbus, to jsou potom ty druhý. Ten cumulus, to jsou takový ty kupy, co se dělají, když se odpařuje vlhký vzduch, který jde nahoru, nahoře se ochladí, tam prostě se z toho stanou ve velké výšce ledové, takové ledový jako tříž, nebo jak bych to řekl, jako kroupinu, tak a tam prostě dochází ke vzniku toho elektrického výboje, nějak si ty kousky toho ledu to mezi sebou, jestli se dotýkají tam v té výšce, nevím, jak to přesně je, protože ani vědci to přesně neví. Prostě tam je náboj elektrický, který je na spodku toho mraku, je záporný a na vršku je kladný. Může to být mezi sebou v řádu kilometrů a na zemi je taky kladný, takže když potom dojde k tomu výboji, tak buď to je mezi těma, v těch mracích, mezi těma mrakama, je to poměrně složitá věc, není to úplně jednoduchý. Já říkám znova, věci se o spoustě věcech přou. Podstatně je to sledovat ty mraky, jak jsem říkal, ty kumulusy, to jsou ty kupy takový. To už může věstit to, že by mohla přijít ta bouřka. Většinou chodí ty bouřky, většinou říkám, ne po každý, třeba v odpoledních hodinách nebo večerních, než se nakumuluje ten vlhký vzduch. A potom, když se začnou tvořit už takový ty kovadliny, jakoby, to znamená, že z těch kumulusů se udělá mrak, který se říká kumulonimbus, tak to už je ten průsad, to už je ta bouřka většinou. Přižene se vítr, že to provází vždycky většinou déšť a tak dále, ale nemusí po každý, ale je to vizuální tady v našich krajinách nebo v našich podmínkách, která to člověk vidí, jo. Ale když se jde třeba v horách, kdy jdete po hřebeni nebo jdete po jedné straně hřebene, vlezete na hřeben a dole z údolí se valí prostě něco a během pár minut to tam máte a nestačíte zdrhat dolů zase, protože ten náboj, který jakoby jde vstříc z toho mraku, ten vždycky jde nebo většinou jde z vysokých míst, jako jsou třeba, já nevím, stromy nebo věže nějaký, nebo já nevím, rozhledny a tak dále. Nebudu říkat o tom nějakých viaferatách nebo tak, to je jasný, že když někdo poleze po nějakým laně ocelovým, takže si říká o půse, když je bouřka. Ale mluvím zase tady o našich podmínkách, nebudu mluvit o nějakých vysokých hodně horách. A dá se to teda, jak říkám, v naší krajině celkem odhadnout vizuálně podle těch mraků a dá se tomu vyhnout buď to, že se někam schovám, kde je bezpečně. Bezpečně teoreticky je hlavně v budovách, které jsou zajištěný bezkosvodem, že jo, v zavřeném autě, pokud se nedotýkám nějak prostě skel a tak dále, pokud je to kovový auto, takzvaná Faradayova klec, kdy to jako ten náboj steče po tom autě. Ty boje bleskový jsou strašně silný, co se týče žáru, proto to zapálí třeba stromy, domy a tak dále. Ale budeme pořád povídat o té přírodě. Jsme v přírodě, přijde, přežene se bouřka, nemám možnost se schovat do nějakého relativně bezpečného, přes 100% není bezpečný nikdy nic, úplně na 100%. To jako s těma filtrama. Takže když budu tady v tom lese někde, tak se budu snažit vyhledat nízký porost nějaký. Zase jako když je ten vítr, prostě nějaký mladý tady to smrčí takový a zalez tam. I když budu někde na rovině, nebo prostě budu muset být na místě, tak zaujmout co nejmenší plochu, nelehat si, jo, na bobek si sednout, na špičky, pokud možno ještě pod sebe třeba dát tady ten podprdelník, přidržet si třeba ruce za hlavu a čekat, až to přejde, nebo když je nějaká prohubeň, tak si do ní vlézt, ale to jsou věci, které to eliminujou, ale
nezaručuju na 100%, protože, jak říkám, na 100% není ani ten barák, protože to může přivést přes vodovodní potrubí a tak dále i do toho domu, který je vybavený bleskosvodem. Teďka takový nějaký fámy, že třeba, nebo aspoň zase, teď se momentálně říká, že mobil, když je, že nevadí, říkalo se, že vadí, se telefonuje. Jestli jít nebo utíkat. Důležité je dílka kroku, jo? Protože je to napětí, když potom by došlo k tomu stažení toho proudu, tak je, když budete mít od sebe daleko nohy, tak proto je, jako je jedné, si utíkáte nebo jdete, ale jde o dílku kroku. Jde o to, že třeba když jde velká skupina, tak je to taky špatně. Lepší je se rozdělit a prostě, jak říkám znova, pokud to jde, tak na bobek, na něco suchýho třeba a přečka to. Nelez do pod stromy, to je jasný. Nelez do jeskyní, protože tam je to nebezpečný velice, protože tam jako do hodně těch tragédií právě dochází, že se lidi schovají v jeskyních. Nelez pod nějaký stožáry, nebo když třeba se táboří někde a není ta noc jistá, tak někde jsou třeba i v přírodě, v divočině. Viděl jsem třeba ve Skandinávii ty sloupy vysokého napětí šly přes relativní divočinu, tak si potom někde nestavit stany nebo si potom nelehat. Další nebezpečí je vodní tok, že jo? To znamená, vůbec tam, kde je vlhko, tak tam je větší možnost toho, že dojde k tomu výměně toho náboje, než tam, kde je sucho. A to samé se týká pochopitelně vodní hladiny, takže kdo třeba, když se někdo koupí bouška, tak mazat rychle ven, protože to je obrovský průser. A neříkat si jenom, že je prostě bezpečí, nebo že je nebezpečí bouřky, jenom když jsou hice, nebo to, protože jsou bouřky i jako v době, třeba teďka na jaře by mohly být, nebo i zimě jsem zažil bouřku, ale to jsou takové spíš výjimky, ale hodně bouřek prostě, když začne být větší teplo, se odpařuje ten vzduch. Blesk, hrom, prostě jak odhadnout tu vzdálenost. Když vidím blesk a napočítám do třech, tak je to kilometr daleko, prostě krát tři. Jo? Říká se, že když napočítám do šesti, to je prostě už průser docela velký, protože to už je ta bouřka nade mnou. Jo? Bezpečí je, říkají, napočítat do 30. Relativně, ale zase jsou bouřky takový, jak se říká, blesk čistého nebe, tady jenom odbočím, tady narážím na kaliště, trus od černý zvěře a kameny, o který se drbou a stromy. A tady je kaliště nějaký, ale asi dneska tu nebyly, ale je to zakalení, ne, zase nějak moc, jenom tak odboču. Je dobrý prostě, no teď nevím, kde jsem skončil, tak koukám na praseta a no, tak se ještě podíváme na strom, jo, a už jsem si vzpomněl, tak už jsem si vzpomněl jsem si, že jsme počítali kilometry, takže krát tři, takže do těch 30, a pak jsem říkal o tom, že jsou bouřky bez čistého nebe, to jsou takový, že ten blesk jakoby jde vodorovně a pak se lomí a se jede někde daleko a ty bývají silný, ty výboje silnější než při těch normálních bouřkách. Tím se dá těžko předejít, ale je to třeba, proto si je lepší jako počítat, když počítám, jak daleko ta bouřka je, počítat víc radši, protože může se stát, není to tak častý, že ten výboj je tuhle ten prodloužený, nebo jak to nazvat, a tam potom jako je průser, protože někdo řekne, že oni nebyli žádný velký ty, nebo ta bouřka už byla pryč, nebo ta je ještě daleko a ona se to může stát. Stává se to taky občas, ale není to tak hustý jako to, že prostě to sem přijde, spadne to a je průser. Nevím, co by mi ještě napadlo, jak se chránit, řeknu znovu. Vlez do něčeho hustého, nebo když vím, že by mohlo být, já třeba, když jsem někde, není jistý počasí, tak hledám takovýhle třeba jako tato smrčí o něco třeba méně hustý, jo,
a proto třeba někdy mohly nějaký větvičky, abych si mohl tam přivázat tu hamaku a pohybovat se tam, když to jakoby hrozilo, ta bouřka. Zažil jsem v přírodě bouřek hromady a hromady v noci. Jednou jsme utíkali třeba s kamarádama, s těma, co chodím se schovat u rozvadova z lesa do benzíny, protože to třískalo šíleně jako do benzíny, taky sranda do benzíny při bouřce, ale do toho po tu střechu tam, protože jsme byli na takovém místě, taky jsme to podcenili, zdálo se nám, že by bouřka nemohla přijít, pak začal bručet někde, tak jsme počítali a furt něco, a pak to najednou začal třískat, tak jsme zdrhali sakramensky rychle. Zažil jsem bouřky v Rumunsku, na Ukrajině, byl jsem tam, já nevím, 10krát, 12krát, ale snad po každý jsem zažil několik bouřek v noci, takže mám s tím zkušenosti, ale nejhorší bouřku, to je ten paradox, jsem zažil tady v Čechách na Šumavě, na Boubíně a vůbec nebyly žádný kumulusy, žádný kumulonimbusy, bylo prostě pošmourno, docela zima, byl jsem tam zase když starší dceru, asi 85. Šli jsme na Boubín, žádný dusno nebylo, začalo poprchávat a pak přišla šílená bouřka, trvala několik hodin. Plávaly potoky vody se šutrama, prostě těma cestama tak dále. Zdrhali jsme, co nám nohy stačily, udeřilo do nějakého dubu nebo buku, to už si nepamatuju. Kousek před náma spadla větev obrovská, takže jsme si zažili docela jsem měl z toho výtep, protože jsem dceři byl asi ani 7 let. Takže to bylo takhle, že to není nikdy jako teď je dusno, teďka žerou ovádí, táhle se dělají mraky, něco přijde. Nemusí, může, ale když to potom přijde, tak je třeba si na to dávat bacha, protože ty konce jsou vždycky průser. Takže nebudu to natahovat. Já nevím, jestli jsem na něco nezapomněl, ale myslím si, že pokud si vzpomenu ještě, dokonce jsem si říkal, že bych někdy, když se mi to podařilo tady u nás, natočil bouřku přímo v reálu v lese, když spím. Zatím, co jsem měl sebou kameru, tak nějak se mi to nepoštěstilo, nebo mám to říkat, poštěstí, to je trošku blbý, protože není to nikdy nic příjemného. A natočil bych asi tak nějak, kde zrovna jsem, aby bylo vidět. A tam něco běží. Prasátka. Ten prasátka je teraz. Nemožný. Takže to je tak jako dneska zase asi o tuhle z těch věcech, co jsem chtěl říct, že se mi lidi ptali všechno. Myslím si, že když někdo bude něco chtít se zeptat, tak teď mi napíše těm dotazům a připomínkám, co jsou vždycky na videu.